Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Takže já vás zdravím, je tu Supamob, vaše oblíbená dvojice a my jsme u dalšího dílu Nasrat na rychlou dobu, naše nová rubrika, nebo staronová. Začala předtím, než jsme chvilku měli pauzu, yes. Ale budeme v tom rozhodně pokračovat. Velice rádi pokračovat. Když tak nám píšte i do komentářů, kdybyste třeba něco chtěli, neříkám, že vám vyhovíme, ale třeba nám ale dáte... Třeba jo. Třeba nějaký... Jestli se nám to bude líbit, jestli to nebude třeba nějaký erd nebo něco takového, tak rádi na to zareaguje. No, tak jdeme asi na losovando, ne? Já teďka losuju. Yes. Podej Supahelmu. Kolo osodí... Kurva, tak rychle. Jde nechal čekat ani kolik. Tak teďka... To vypadá, kdyby to bylo nahraný. Tak jako na... Já si dělám prdé. A je to Robin Zoot. Podej kap. Myslím si, že tohle nebude znát spousta, jako moc diváků našich, jako to asi ne. Ale na tohle jsme byli odkojení. Jo, jako prakticky jo, toto byl strašně náš oblíbený track dřív. Na houska. Jo, když byl nějaký housky, prostě to je tak, a ten, vlastně ten klip je houska, že jo. A prostě je to takový... Jak kdybys prostě byl v tom klipu s má to strašně dobrý vibe, no. Já to úplně miluju. Je to z nejoblíbenějších tracků, no. Jako od Zoota, no. Určitě. Jo, jako Zoot je fakt srdcovka. Prostě fakt srdcovka. To je rapper, díky kterému jsem fakt začal ten normální rap začal poslouchat jako pořádně, díky němu. Ten normální rap. Nebo normální, no, jako vlastně. Prostě rap začal poslouchat kvůli němu. No, prostě opustil z toho Floridu a Pitbulla no. A šel... Tak český rap, no. Tak jo, jakože předtím jsem to tak, kolik nám bylo, tyvo, 14, 13 let. No, a prostě toto je ten track, prostě ten, ježišmarja, úplná nostalgie. Ještě ten track se nachází na Archetypu. Jo. Něco zajímavá věc. Tento track se nachází ještě na Archetypu, že jo? Kuxila album Soon. Yes. Kuxila album Soon, fakt. Před 10 lety. Kdo neví, no ty vole, to jo, no. To je z roku 2014 toto. Jo, je to 10 let. 10 let, tak vidíte to, výročí 10 let tohle tracku a albumu Kuxila. Jo, bylo to fakt, nevyšlo to třeba 2015, asi 2014 to bylo. Něco takového, prostě kolo 10 let. Jo. Tady ta Alpa, kámo. Hej, pil jsi to někdy? Ne, neskoušel jsem to. A jako to se nějak moc... Ne... Tak můžem to zkusit na video. Alpa čele. Jenom, no však jo, stopa na Alpy za 100 minut. Jo, proč ne? Rád se zase zničím nějak. No měli bysme. No, jdem na to. Kdo to nezná, tak teď se připoutejte. Je to takový prostě pohlazení atmosférický prostě. My když jsme měli tehdy těch 15-14, tak prostě jsme... To strašně vibovali, protože prostě to jsi v takovém tom věku toho, když jsi strašně pařit a už být prostě 20 letý a zežrat všechno, co můžeš a spolíkat a prostě je to prostě taková srdcovka. Pohlazení. Jdem na to. Vlastně produkuje to Deky. A to jak to zní úplně, jak to křičí úplně. Jo, to jo, je to ještě takový, ale prostě, hej, kámo, mně to přijde, že ten beat je docela takový i nadčasovej. Hodně. Takový Cartiovský trošičku. Nebo já nevím, něco mi to takového evokuje. Víš, kdo to je? Víte, kdo to je? Tam ten vlevo, ta plešat, ten ostříhanej, plešatá hlava. Ta plešatá hlava. To je ten? To je Robin Zoot, ta plešatá hlava. Ale je tam i druhá plešatá hlava. Teď mi vypadlo jméno. Lukas Doup. No? Lukas Doup, jo. A kdo je tady? To je Nintendo. Yes. To už jsem úplně zapomněl vlastně. Pak je to Nintendo. Yes, 100%. Tak to je neskutečný. Crazy, ale, no. Jako 10 let, no.
10 let, kámo. A to ještě ani nebyl v tom, jakože v minulém plus, jo? Jakože ne, ani, teď, ale ani nikdo, ani Robin Zud. Teď o něm mluvil Zud, že mu dělal hype mana, že to tak začínalo. Jo. Viděl jsi ten podcast teďka u Homerem. U koho? S Homerem. Ne, to jsem ještě neviděl. No. Polipky od lolipky dostávám, jsou sladký jako šťáva, prý ráda by mě vypila, jak já svůj kap. Nalej mi další, do další, mám oči jak drauzí, ne, nejsem na koule, já nejsem majlý lodka, ice tea, říkej mi maugrý, pohledy na zadky, bradavky, rozsvítaj grl, skrz její white tea. Ej, proč tohle nehráváme na Supasečnu? To není, to by nikdo neznal, nechápal. Ale třeba by na to lidi jeli. To je jenom takový prostě. Podej mi ten drink. To jako ono to není moc na kábu. Není to zas tak, to spíš z toho skončila show. No, tak to jasně, tak taky to má o 2 miliony víc zhlednutí, že? White tea od my dear a dokud jsme mladí, chci kap mít po okraji, jdi na lít jak Paul Reich. Uvaž mi ten drink, ved jak tvý kalhotky, tak uvaž mi ten drink. Ved jak tvý kalhotky, tak uvaž mi ten drink. Vlhkej jak tvoje kunda, mě ve svým bílým bytě a cítím se jak nebi, a i když nejsem v nebi, ty byči se tu tak měli. Měli změny, ale penis novým kouskům učit nechci, potom byli ty jak řeky, poslouchali moje tracky. A co jsem dělal, já? Olizoval svůj kap. A co jsem dělal, já? Olizoval ho tak. Stejně jak Oreo, pak daleko jak Borneo jsem myšlenkama byl, pil drink, ona pila dick. Po, podej mi ten drink, girl. Můj kap je plný chlastu, jsem jak Ashton, kap je Pokédex Šáňo, tak a stejně jako Squirtle. Můj kap je lístek, jinam její pohled říká volitně. Po, podej mi ten drink, girl. A vem si, že už Zuty má teďka už 2 děti, jo, táta už po 10. Tady má ještě vlasy, kámo. Tady ještě má ježora. Tady má ještě vlasy, to už jsem úplně zapomněl, že někdy, že jsem ho někdy takhle viděl. Tak jako už má, jako už tady prořídle, ale ještě tam má trošku no, ale jako, lésinu. Tady, no, předtím jako pak už má jenom, že jo. Na žiletko vzaný. A měl, já si pamatuju, jak Zut měl tu kočku, tu egyptskou, nebo yes. Já nevím, jak se to jmenuje, ta rasa. Tu plešatou kočku. Tu na ruby, no. To ona je z druhé strany chlupatá. Yes. Ne, ale to bylo úplně... on to má aj na coveru nějakého alba starého. Nějakého, jak tam je ten track Wi-Fi a takový. Ale má to... S nikým, sám. Ne, ale že to je, že je v klipu v tom, ve voliérech. Ta kočka, jak tam sedí na tom. A teď to už asi nemá, že asi už nemá. No, to asi to už dlouho jsem neviděl, no? Čičínu. No, asi už to nemá, ale nebo jakože asi, nevím, možná má. Ale mně se to právě tehdy strašně líbilo, yes, protože to jako, k němu strašně, yes. Jako to strašně k němu sedělo, ta kočka. No, jako kdyby měl nějakou jako britskou, tak to tak jako je to taková normálka, ale toto ale... prostě k němu strašně sedlo. No, strašně to k němu sedělo. Můj kap je plný chlastu, jsem jak Ashton, kap je Pokédex, Šáňo, tak a stejně jako Squirtle. Můj kap je lístek, jinam její pohled říká volitně. Podej mi ten cup, girl, podej mi ten cup. Podej mi ten cup, girl, podej mi ten cup. Já úplně... Mio kočce a kočka za dveřmi. Jestli si někdo vzpomíná, jak se jmenovala, mohl by napsat do komentu, jestli tady někdo bude. Já miluju nejvíc na tomhle tracku tuhle část, já si to musím pustit ještě jednou. Mě to ten Bore strašně připomíná Dukloka. Trošku. Já úplně milu to tu část, počkej. Říkej mi Maugrý, pohledy na zadky, bradavky, rozsvítaj grl, skrz její white tea. Tohle, teďka co bude? White tea od my dear a dokud jsme mladí, chci kap mít po okraji, jdi na lít jak Paul Reich. Uvaž mi ten drink, ved jak tvý kalhotky, tak uvaž mi ten drink. Ved jak tvý kalhotky, tak uvaž mi ten drink. Vlhkej jak tvoje kunda, mě ve svým bílým bytě a cítím se jak nebi, a i když nejsem v nebi, ty byči se tu tak měli. Měli změny, ale penis novým kouskům učit nechci, potom byli ty jak řeky, poslouchali moje tracky. Toto je co prostě, jsem dělal já? Co jsem dělal já? Ej, to je prostě ježíš. To je prostě nostalgie. To je prostě nádherná nostalgie. Krásně, no. Co k tomu říct víc? Až mi ukápla slza, prostě
Když si vzpomínám na ty roky, jak prostě zněl 15 a prostě house party nějaká, ať už si uspořádal sám doma, nebo tě někdo pozval. Prostě to byl úplně jiný prožitek, než dneska jdeš na party, můžeš kamkoliv, protože už jsi prostě, už jsi dospělý. A je ti to tak, jako už jsi na to zvyklý, ale tehdy to prostě... To bylo exkluzivní. Bylo, prostě jsi to prožíval víc, prožíval jsi to tak, jakože ty vole, teď ty teenagerský léta, no. To už teď ani housky jako neděláme, že jo? Jakože... No už proč, jako můžeš, ale už to ani nechceš dělat, protože... To už, není zakázaný. Už jsi na to línej a jí prostě no, nechce se ti uklízet nebo něco. Ale tak ty... jako víš co, tak jako chodil jsi do klubu dřív, že jo? Jako dlouho jsem nezažil nějakou house party. Kdy naposledně, jako u Polisa něco? No u Polisa asi, to se nesmí říkat, to byl totiž ten... Ver tady zákaz. Ne, ale to aj něco bylo dřív. No nějaký furt po sezoničkama, ale pravou housku... House party. Asi jsem někde byl od té doby, ale už ani nevím. Těžko říct. Nic takového, co bych si asi pořádně zapamatoval. No každopádně, Podej Cup, jestli je tady někdo, kdo má takovou nostalgii u tohohle tracku no, jako my, tak ať nám napíše do komentářů já. Já. A tak no, napište nám když tak jako svoje oblíbené. Napište nám třeba track, který vám vytváří takovou nostalgii, no, něco takový, napište nám do komentářů a dejte nám subscribe a dejte nám follow na Instagramu a dejte nám follow na TikToku. Kupujte Hero Hero. A kupujte Hero Hero, přesně tak. A merch. Zase se vracíme do formy, teď tentokrát jako vlastně Supamob nikdy nebylo lepší a silnější než teď, právě teď. Takže, dá se to tak říct. Takže tak. Takže se těšte. Takže se těšte. Čau. Čus.